Mezi těmi, kteří přišli přivítat osobně amerického prezidenta George Bushe, je samozřejmě také ministr zahraničních věcí Jiří Dienstbier, kancléř Karel Schwarzenberg. V záběru nyní vidíme i poradce pana prezidenta pro zahraniční otázky Sašu Vondru. Ano, a to už je silueta, typická silueta obřích jumbo jetů Boeingu 747 s typickou kresbou letky Air Force One. Ešte by sme chceli doplniť, že tu na letisku fúka veľmi silný vietor, ale Boeing podľa správ z veže nemal problémy s pristátím. Nakoniec všetko bolo nacvičené. Tak ako vlastne celá táto návšteva, všetko sa veľmi pozorne pripravovalo, všetko sa zabezpečovalo. Bezpečnostní opatření, neodmyslitelná součást přípravy celé návštěvy, probíhala vlastně zde na letišti až do poslední chvíle. Krátce před přistáním kolem nás prošli dokonce na střechu řídící věže 4 ostrostřelci z FBI, každý vyzbrojený dalekonosnou puškou. Skutečně se nenechává nic náhodě a bezpečnostní opatření, přísná bezpečnostní opatření budou provázet pobyt amerického prezidenta v Československu po celý den. Nakoniec informovali sme o tom, čo sa deje na Václavskom námestí, o tej bunke nepriestrelnej. Samozrejme, tu na letisku sme videli aj limuzínu amerického prezidenta, ktorá je takisto opancierovaná, má nepriestrelné sklá. Jak vidíte v záběru, přichází prezident České a Slovenské federativní republiky Václav Havel. Pravdepodobne počujete hukot motorov. Áno, jumbo s americkým prezidentom sa blíži k nášmu stanovišťu, takže rukové mikrofóny a asi aj naše komentátorské mikrofóny berú zvuk naplno. Dnes je sobota 17. listopadu 1990. Do Československa přicestoval prezident Spojených států amerických George Bush. Jeho návšteva je určite veľmi významná v histórii a dejinách Československa. Samozrejme, že sa jej prikladá veľký význam aj vo vzťahoch bývalej východnej Európy k Spojeným štátom americkým. Ale pozrime sa teraz na prvé privítanie amerického prezidenta na našej pôde. Dveře Boeingu se otevřely a k letadlu přijíždějí schůdky. Od okamžiku, kdy americký prezident George Bush vstoupí na půdu Československa, nás dělí skutečně poslední sekundy. Čestná jednotka je nastúpená, všetko je teda pripravené. K Boeingu